A já musím říct, že jsem strašně rád, že ta akce se povedla, že splnilo to dvě věci. Vlastně jsme si chtěli zahrát fotbal a hlavně, že všichni, kteří přišli, tak přispěli na to, že jsme vybrali hodně peněz pro Eričku, pro její léčbu, takže já jsem šťastný. Já poslední tři dny před vlastně touhle středou jsem byl nervózní, tak aby to všechno kláplo, aby jsme společně s Honzou Hrabalem na všechno mysleli, aby jsme na nic nezapomněli, tak aby lidi byli spokojení, měli super zážitek z toho, že uvidí fotbal, skvělý hráče hokejový i fotbalový, který jména tady byli. Ale teď zpětně, když už je po fotbalu a potom všem, který peníze se vybrali, tak jsem strašně spokojený. A já ať už hráčům Dynama, co hráli za můj tým, Dynamo Pardubice, anebo za Spartu, obrovský dík. I oni vlastně přispěli a podělili se na tom, že se vybrala tak velká částka. Já musím poděkovat svým kamarádovi Josefovi Tomovi, vlastně masér nebo kustod Sparty, který ten tým spartianský dal dohromady a veškeré věci organizační, co týče spartianského týmu, jsem dával dokupy s ním a jemu patří dík a opravdu jsem strašně šťastný, že ta akce se povedla. Já vůbec nevěděl, jako kolik lidí čekat. Já vím, kolik tady lidí chodí na fotbal v Srchu na první B třídu. Vůbec jsem nevěděl, jaký bude počasí, jak lidi si sem najdou cestu, ale já si myslím, že opravdu, že zase zopakuju, to vybralo se hodně peněz. My jsme to dělali hlavně kvůli tomu, aby se vybrali peníze pro léčbu Eričky a to se povedlo, jak paní Malátová, tak my, tak jsme spokojení. Já musím poděkovat nadaci Lenky a Romana Šmirberský, kteří přispěli, Davidu Moderovi, potom lidem, kteří vlastně si koupili to vstupný a ještě dali symbolicky darovali peníze, anebo hráčům Sparty, kteří měli v kabině pokladničku, do které přispěli, hráčům Dynamo Pardubic, kteří taky přispěli. Byli tam i hráči, kteří dávali větší částky, nebudu jmenovat, protože mi poprosili, že nechcou být vidět, takže já ty jména mám, samozřejmě dresy jsme měli jaký skvělý od firmy Chomy. Já děkuju všem lidem, kteří se na to podíleli. Teď jsem to vyjmenoval v rychlosti, ale samozřejmě děkuju Honzovi Hrabalovi a Pepovi Tomovi. To jsou dvě obrovské jména a Lence Šmirberský, která zaštítila s tou nadací to. A děkuju všem, kteří mi pomohli a samozřejmě nesmím zapomenout na svou manželku Darinu, protože ta mi byla oporou a samozřejmě ona má spoustu nápadů, takže mi pomáhala a děkuju všem. Já jsem poprosil, aby všichni hráči, který odehrajou ten zápas a propotí to triko, ať už spartianský nebo pardubický, tak aby ho podepsali, nechali ho v kabině uschnout a další dny to půjde do dražby, do aukce, na internetu, kde jakýkoliv člověk, který o to bude mít zájem, samozřejmě si to může ten dres vydražit, je to komplet dres, trenky a štulpny a kdo o to bude mít zájem, tak si to může vydražit a ty peníze, které vybereme, tak věnujeme paní Malátové pro Eričku. Krása. Snad ani nemám slov. Opravdu s takovouhle částkou, s takovýmhle výtěžkem jsme ani ve snu nepočítali. Hrozně nás to překvapilo, kolik přišlo lidí, jak všichni se stmeli, když je potřeba pro dobrou věc, pro malý děťátko. A to, že přišli, podpořili nás a ještě ke všemu se vyzbírala takováhle strašně veliká pro nás částka, to jsme opravdu nepočítali a strašně moc si vážíme té podpory, jak HC Dynama, tak manželů Rolínkových, že přišli s tímhletím nápadem a sami to všechno zorganizovali, i když žádnou takovouhle akci mě paní Rolínková říkala v životě nedělali, tak si myslím, že se jim to povedlo úplně na jedničku. Strašně velký poděkování, už jenom to, že se stáhli takovouhle dálku z Prahy, aby cizí pro ně dítě, aby cizí děťátko podpořili, strašně velký dík a klobouk dolů, protože opravdu si toho vážíme. V půlce září odlítáme zase na injekční léčbu do ciziny. Jen co se vrátíme, tam budeme 3 týdny, vrátíme se, Erička bude mít tak 10 dnů na rozdýchání a hned už zase odjíždíme na Slovensko do lázní Adely, kde bude 14 dní tvrdě makat, protože po téhle injekční léčbě by měla hned nastoupit na cvičení, aby prostě ten mozek s oblečkem začal správně fungovat a začala dělat další ty pokroky. Pak budou Vánoce, kapičku si oddychne Erička a hned v lednu už zase pojede. Znova na Slovensko, v únoru na Košumberk, březen, duben Slovensko, květen už zase injekční léčba v cizině. Máme opravdu hodně toho naplánovaný. Doufám, že nás neohrozí nějaký nemoce, neštovice a něco nám nepřekazí tehle ten plán léčby. Myslím si, že určitě to má smysl všem sponzorům i na webové stránky, na facebookový profil Eričky vkládáme videa o tom, co po každý léčbě, po každých lázních udělá za pokrok. U nás to není zase nějaký markantní pokrok, jsou to spíš takový ty
krůčky, jak se to jmenuje vlastně u ní. Jde to pomalu, ale důležitý je, že to prostě jde. Každý fyzioterapeut, každý lékař nám na to řekne, že důležitý je, že to jde. A jakmile prostě ta chemie z ní se odplaví, když to tak řeknu jakoby laicky, tak si myslíme, že ten pokrok přijde větší.